No, klepej masíčko. Baví. A baví tě to? No. Tak klepej maso. Zima. Zima, počkej, babička zavře. Sebičko, naklepej masíčko. Klepej řízky, pořádně. Tak, klepej. Je, tento Mňam, tak mňam, umí mňam. krásně. A budeš papat řízky? Jo. No ty jsi šikulka. Tak, Ty budeš kuchař, že? tady. Kuchař. Sebičku, budeš kuchař? No. Sebičku, budeš kuchař? Tady, no, tady. Tak. Je, to Tak, je počkej, šikulka. babička otočí a ještě naklepeš, jo? Tak. Mňam. Mňam, mňam. Řízeček, mňam, mňam, mňam. Klepej, no. A ty budeš tomu papat kašičku bramborovou? Ano, a kompotek, že? No, klepej. Řízeček. Kidi. Uklidit, ještě tady musíme naklepat. Sebík. No, ještě. To. Ano, budeš obalovat, ano. Mamka. Mamka